Ahoj, tak já vás vítám u dalšího videa. Musím se přiznat, že se mi stala taková nepříjemnost, a to ta, že jsem si zapomněla doma nabíječku na foťák. Takže to natáčím na mobil, ale řekla jsem si, prostě jsem řekla, že ty neděle budu dodržovat, tak to udělám. Takže pokud vám kvalita bude připadat trošku jako horší, tak se omlouvám, já doufám, že to bude jako nějak tak v pohodě, že to prostě spolu zvládneme. Tak, jdeme na to. Jdeme na to. Tak první novinka jasně ukazuje, že svět sociálních sítí, svět sociálních sítí se prostě neustále mění. Jak jsem minulý týden říkala, že Instagram zrušil GIFy, tak už zase dal zpátky. Zrušili původně kvůli rasistickému používání GIFů, ale zřejmě se rozhodlo, že jako punishment týden bez GIFů stačí a vrátili zpátky. Takže parádička, GIFy jsou zpátky, hlavně je používejte s mírou, protože prostě ne na každý fotce musí být. Když jsme u Instagramu, tak jedna důležitá novinka, která myslím, že mě strašně překvapila. A je to to, že Instagram bude spoplatněný od 1. května. Je to strašně zvláštní, protože já jsem čekala, že tohle to jednou nastane, ale že to bude takhle brzo, to mě poměrně překvapilo, bude to stát něco kolem, tam to bylo v dolarech, ale myslím, že v přepočtu je jako 150-200 korun na měsíc. Myslím, že už v tuto chvíli musíte jít do nastavení a tam si vlastně odkliknout, že chcete, že s tím souhlasíte a že ten Instagram chcete zachovat. Takže to pak udělejte samozřejmě po skončení videa, se na to podívejte. No, samozřejmě, tak to je budoucnost. Mohli jsme to čekat, že to bude spoplatnění. Další věc je, že HM-ko, to je takový moje hlavní téma teďka, HM-ko přišlo s novou kolekcí, nebo lépe řečeno s novým e-shopem zaměřující se na oblast svatební tématiky, což samozřejmě je naprosto ideál pro mě, už jsem to celý zkoukla. V takovém tom svatebním oparu jsem něco objednala, ale absolutně nevím co, protože to já nepřemýšlím, mám prostě klapky a jedu, šoupu to do košíku. Snad to jde vrátit, nevím, ani nevím, jsem si objednala. Ale každopádně teda to je taková novinka, co se HM-ka týče, nebo H&M. Ale co je tam zajímavé, tak jsem objevily svatební šaty, které až nápadně připomínají šaty Pippi Middleton, sestry Kate Middleton. A ta si tady akorát se tam trošku liší jakoby v ceně, protože Pippi je koupila... Je koupila se nějakých 50 tisíc dolarů, oproti tomu na tomhle tom e-shopu je seženete za míně jak 250 dolarů, což je naprosto geniální. Takže se vám tě podívejte. A ještě, že na svatbě se nemůžete potkat s někým, kdo ty šaty bude mít taky. Protože tam zřejmě jediná. Takže se toho nebojte, jděte do toho. HM-ko tím trošku chci upozornit i na to, že se ročně utratí strašně veliký peníze za šaty, že lidi utrácí až nehorázně moc peněz, takže si myslím, že tohle to chce jako trošičku zlomit, no ale uvidíme. Los Angeleský soud se rozhodl, že v Kalifornii musí nést řetězce jako Starbucks a další tam ty podniky jako 7-Eleven a podobně na kávě upozornění, že je rakovinotvorná. Což mě v první chvíli strašně vyděsilo a dokonce jsem si kvůli tomu nedala kafe před natáčením tohohle týdne. Ale následně, když jsem to pročítala vlastně dál, tak důvod, proč ten soused, aby tam bylo uvedený, je to, že káva vlastně, ta pražená káva obsahuje látku, která se jmenuje, nazývá akrylamid, který je právě karcinogenní, což samozřejmě jakoby je problematický, nicméně obsahuje to tak strašně malinký množství, že opravdu to není dokázaný, že by to tu rakovinu způsobovalo. Dokonce i Světová organizace na výzkum té rakoviny kávu rok nebo dva zpátky vyškrtla ze seznamu právě těch škodlivých látek, protože se neprokázalo, že by měla spojitost káva s rakovinou. Takže se toho nebojte, běžte si dát klidně kavčo. Hrozně se mi líbil spot, který vznikl na základě oslavy 80 let letiště Václava Havla. Objevily se tam jak známé osobnosti, tak ty méně známé. Byl mezi nimi například Čech, kdo tam ještě byl? Čech, Maxová, ale právě i Jan Tříska, který teda nedávno zesnul. A je to strašně hezký spot, který vlastně ukazuje ty lidi, kteří vzpomínají na to, jaká byla ta jejich návštěva letiště, co většinou na letišti prožívají. A je to opravdu hrozně hezký. Právě pan Tříska tam mluvil i o migraci, protože on emigroval. Přišel to podívejte, já vám tam do popisku. Je to fajn nápad a tyhle ty nápady se mi líbí. No, další informace, teda závěrem, je, že vznikla nová hymna. Já si k tomu vezmu počítač. Vznikla nová hymna, přišel s ní Český olympijský výbor, protože prohlásil, že hymna, kterou máme teď, tak vlastně je taková unilá, krátká a že jakoby to potřebuje změnu.
No, zřejmě se jim moc nepovedla, protože jsem četla hnedka od několika lidí, že to je naprostá šílenost. A mezi nimi například Jan Ledecký, který teďka, že jo, ten prostě má slovo, protože jeho dcera je mega hvězda. Hudebníkovi nelíbilo se to ani ministru Stropnickýmu, který to zhatil. Nelíbilo se to ani paraolympionikovi a dalším sportovcům. Prostě asi se ta hymna úplně nepovedla. Stála 600 tisíc, což není úplně malý obnos. A Jan si řekla, že si ji poprvé poslechnu tady s váma, protože já jsem ještě neslyšela. A řekla, že by to mohlo být takový hezký takový to first reaction video, chápete? Tak já se to tady najdu. A jdeme na to! To zní trochu jako, že už končí. První věc je, vůbec neslyším ten text, kdybych ho neznala z naší hymny, tak ani nemcám zpívaj. Za druhý, mi přes tam totálně přeřvávají nějaký dva, prostě dvě kapely, dva orchestry, dvě hudby, prostě totálně jdou přes sebe. Několikrát už si myslím, že to je konec, protože to prostě vždycky jakoby jde dolo najednou a jde. No to je prostě hrozný. Proč? Proč prostě? No. Zbytečně vyhozených 600 tisíc, tak bych to asi řekla. Jinak ještě tady mám pro vás závěrem jednu zprávu, když jste dokoukal až sem, tak jim bude mega happy, protože ta zpráva s Instagramem byl apríl. Samozřejmě Instagram nebude spoplatěný zatím, myslím si, že jednou bude, teď ale každopádně ne, až bude, tak vám to řeknu. Kdo jste to nedokoukal až sem, taky mi to líto, jestli budete šířit nějaký prostě poplašní zprávy a kachny, tak se styďte. Styďte se, když jste to nekoukali. Tak jo, uvidíme se zase u dalšího týdne a doufujeme, že gify už zůstanou gifama, protože jinak to bude prostě pravidelná zpráva týdne. Mějte se krásně, užijte si Velikonoce a vidíme se zase za týden. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa.